Den Zlínského kraje se konal o víkendu v okolí Baťova mrakodrapu a na několika místech v areálu Svit ve Zlíně. Součástí byl i 13. ročník soutěže o značku Regionální potravina. Zúčastnit jste se mohli cyklistických závodů a na své si přišli i ti, kteří mají rádi koncerty. Navíc akce podpořila i kampaň Jedu na dřeň, měření zraku nebo prezentaci hasičských vozů a techniky. Dneska jsme v rámci Dne Zlínského kraje oceňovali i 13. ročník Regionální potraviny, která bývá právě tradičně předávána výrobcům a producentům na Dní Zlínského kraje. Je to právě takové ocenění jejich práce a jejich píle. A pro spotřebitele je ta cena Regionální potravina určitou zárukou kvality. Návštěvníci měli možnost ochutnat kraj všemi smysly. Letošní novinkou byla 3 ocenění v rámci nové značky, nazvané Chuť Zlínského kraje. Ocenili jsme 3 regionální producenty, kteří právě vytvářejí opravdu výjimečné regionální produkty, kterými se můžeme pyšnit i za hranicemi tohoto kraje. Ti, kdo vyrazili na platformu 1415 Baťova institutu, mohli ve stáncích sami vyzkoušet, jaké dobroty lidé ve Zlínském kraji umí vyrobit. Třeba v Chuti Zlínského kraje jsme ocenili vepřový rilet. Například ono, i když cizokrajný název, tak opravdu je to záruka toho, že my tady ve Zlínském kraji umíme dělat opravdu mezinárodní výbornou kuchyni. Byl oceněn i opravdu tradiční výrobek, který je spjatý se Zlínským krajem, a to valašský frgál. Třetím oceněným byl menší podnik, který vyrábí sušené pyré z ovoce. Ten je dobrým příkladem ekologického a udržitelného zemědělství. Návštěvnost Dne Zlínského kraje byla i přes nepříznivé počasí vyšší než loni.